S dovolením změním téma. Migrační pakt, pan Vondráček už ho tady zmínil, je to velké téma pro opozici i pro část společnosti. Vláda i opozice se hádají o návrh dohody migrační politiky Unie. Ministr vnitra Vít Rakušan návrh dohody s ním souhlasil v Lucemburku. Návrh neobsahuje povinné kvóty, ale takzvanou povinnou solidaritu. Pane ministře, opozice říká, že vláda lidem lže, že tam kvóty skryté jsou, že vláda podlehla. Ten text je velmi složitý, ten návrh dohody. Navíc není konečný, bude ho schvalovat Evropský parlament. Pane ministře, Rakušan říká, že tam je výjimka kvůli ukrajinským uprchlíkům. Proč mají občané věřit, že vláda nepodlehla a že se ty povinné kvóty neobjeví v migrační politice? Protože tam nejsou. Protože tam prostě nejsou. A zase jsme u toho. Migrace je přeci problém této země, s kterým se musíme nějakým způsobem vypořádat. A já si dovolím ocitovat programové prohlášení vlády Andreje Babiše. Česká republika se aktivně zapojí do zásadních politických jednání v rámci EU a bude navrhovat jiný systém řešení vyvolané migrace, založený na bázi zajištění bezpečnosti vnějších hranic, práva výběru uprchlíků na území před vnějšími hranicemi Unie a jako efektivní řešení, které hledat efektivní řešení, které je v souladu s mezinárodními konvencemi. A pozor, respektuje princip solidarity mezi EU. To znamená, my jsme, pan ministr Rakušan, nepřinesl vůbec nic, co by bylo v rozporu s tímto programovým prohlášením, s usnesením zahraničního výboru nebo výboru EU poslanecké sněmovny. A všechno to vykřikování o tom, že otvíráme dveře migrantům a že budeme povinně přijímat, to je prostě zase jenom snaha vnášet rozkol do té společnosti, tak jako jsme kdysi byli svědky výkřiků o tom, že miliony migrantů nám budou znásilňovat muže, ženy a já nevím, co všechno. Pan ministr Rakušan nepřivezl nic jiného, než to, co prosazovala, respektive měla prosazovat a neprosadila minulá vláda. Dala si to do programového prohlášení. A ministr Rakušan nad rámec toho, co už minulá vláda chtěla, já tady mám někde i přímo citaci o povinné solidaritě, přivezl ten bonus, že v tuto chvíli jsme jako takzvaně country under pressure, tedy to, že tady máme z těch několik set tisíc ukrajinských uprchlíků, nás pro tuto chvíli zbavuje povinnosti se na té solidaritě podílet. Jestli je to správné z hlediska morálního, nevím, ale je to v každém případě něco, co jsme přivezli navíc, nebo ministr Rakušan přivezl navíc proti tomu, co chtěla tato vláda. A další věc, která se také tady v tom prohlášení objevuje, posílení ochrany vnějších hranic, urychlení azylového řízení tak, aby ten, kdo na něj nemá nárok, byl urychleně vracen do země, odkud přišel, případně do země, odkud přichází a tak dále. To všechno je jenom naplnění programového prohlášení této, ale i minulé vlády. A já nechápu ten křik o tom, jak jsme zradili a něco takového. To je prostě zase farizejské, podlé a nečestné hraní na spodní struny lidské psychiky. Pane Vondráčku, pojďte na to reagovat. Vy jste svolali mimořádnou schůzi sněmovny, mnoho hodin jste o tom mluvili, vaše poslanci, ministr Rakušan i pan premiér s vámi diskutovali. Pan Rakušan říkal, že strašíte, stejně jako tady pan ministr Dvořák, že dohoda je výhodná, že nám nikdo migranty vnucovat nebude, že tady máme Ukrajince a tudíž bychom mohli být i příjemci peněz. Strašíte lidi? Já bych se s dovolením vrátil tu úvodní větu, co jste měla, že to vadí opozici a části společnosti. A to by mělo opravdu vadit všem. To by mělo hlavně vadit vám, médiím. Vy byste se měli ozývat. Promiňte, protože nezlobte se, ale to téma, není... Téma migračního paktu je třetí týden dobře, už to není, v tomto pořadu velkým tématem. Prosím, pojďte mi odpověď na otázku. Téma, to prostě není téma o jednotlivých parametrech toho návrhu nařízení. To není téma, že hrajeme na nějakou spodní strunu. Já když jsem se to dozvěděl pokoutně nějakou malou zprávičkou z ČTK, že se něco takového stalo, mě se srdce zastavilo. My jsme zrovna projednávali ve sněmovně nějaké úplně jiné věci. Jak si tohle vůbec mohl ministr Rakušan dovolit? Zaprodal Českou republiku, omezil suverenitu této země, porušil všechno a popřel, o co se předchozí vlády snažili, neměl k tomu mandát. Vrchol všeho je, že se to stalo na setkání ministrů vnitra. Co má ministr vnitra, který se má, ministr vnitra 8. nejbezpečnější země mimochodem, co se má co starat o migraci, to je otázka bezpečnosti. Vždycky se to řešilo na úrovni premiérské, kde jsme mohli v rámci jednomyslnosti uplatnit svoje námitky, mohli jsme něco dělat. Tohle byl pokoutný způsob, ke kterému pan Rakušan neměl mandát. Omezil suverenitu České republiky a vy se divíte, že se rozčilujeme. Mimořádná schůze bylo jenom minimum. A jestli si říkáte, že tam není kvota, to je ta kvota. To je normálně prostě vzorec, kolik dostaneme těch migrantů nebo zaplatíme výpalné. Ale to je že tam není konkrétní částka, pane ministře, víte, proč to je? Protože to bude každý rok.
Když se předtím bavilo o kvotách, tak to byla mimořádná kvota na jednu událost. Ale tady se v té dohodě, nebo v tom nařízení několikrát používá slovíčko relokace. A relokace nebo distribuční redistribuce, nezlobte se na mě, ale já vím, že to nemáte lehký, ale tohle nejde obhájit. Tohle prostě Rakušana neobhájíte. Překročil všechny meze. Pane ministře, pojďme to prosím jenom rozdělit, strukturovat. Nejdříve komunikace. Opravdu to bylo pro opozici, sněmovnu i pro velkou část společnosti překvapením. Nekomunikovalo se to, že pan ministr jede do Lucemburku souhlasit nebo nesouhlasit s takto důležitým návrhem? Ještě jednou. Já si dovolím ocitovat rámcovou pozici České republiky z roku 2020, 20. října v odstavci 3. Česko může podpořit povinný flexibilní solidární mechanismus. Česko může podpořit povinný solidární mechanismus. To schválila vaše vláda. Vaše vláda schválila. Prosím vás, už vláda toho nechte. Vy, kteří jste zrušili všechno, co jsme přijímali, včetně EET, se budete vymlouvat na rámcovou pozici, která byla k jiné legislativě. Ne, ta byla nějaká přesně k této, ta ne, byla přesně nebyla, k tomuto nebyla. Paktu. Vy prostě musíte mít ke každému. Můžu to dočíst. Musí to počkejte, na výbor. Počkejte, pane ministře, promiňte. Pane Vondráčku, pane ministře. Toto přece občané nečtou. To bylo nějaké rámcové dohody. Prosím vás, můžete mě nechat mluvit. A je to vážná věc. Přece to taková chápu. Informace se já k lidem chápu. Nedostane. Ta veřejná debata prostě neprobíhala. Není to ten problém, debata, která odsuzuje celou tu diskuzi někam jinam. Samozřejmě. Veřejná debata probíhala v podstatě o jediné věci, a to je migranty tady nechceme. Teď se nebavme o tom, jestli to bylo správné nebo nesprávné. Ale dohodla byla společenská smlouva na tom, že migranty zkrátka nejsme schopni přijmout. Mám na to svůj názor, ale respektuju názor většiny. Pan ministr Rakušan odjel na jednání, na které měl mandát vlády. Já jsem na té vládě ve Vimperku seděl, kde ho dostali, na to i zápis usnesení vlády. Vy určitě ho taky máte, když máte všechny dokumenty. Mám ho tady sebou, já vám ho pak ukážu. A měl mandát, který stále platil, protože se nic nezměnilo. To bylo ke stejné smlouvě. A počkejte, pane ministře, ať u toho zůstaneme. Žádné migranty přijímat nemusí. Mandát, nemandát, to slyšíme od opozice stále. Obvinuje pana Rakušana, že žádný neměl. Vy říkáte, že ho má? No, já tvrdím, že ho má, protože mandát, a potvrdil to i předseda výboru Bartošík, ten mandát platil stále od 20. října 2020. My jsme ho nijak nezměnili. A prostě byl naplněn tou dohodou. To je celé. A mluvíte o, že se stalo ještě něco ve Vimperku, tam ještě vláda. Vláda, tohle je parlament a tady vládu najdu. Vládu, usnesení vlády někde tady mám určitě. Ale jinak je to bod 3. Vláda vzala na vědomí. Najdu ho možná posléze. Ve Vimperku seděl jsem u toho, vím to přesně. Vláda vzala na vědomí, že pan ministr Rakušan jde s tímto mandátem. Jde s tímto mandátem. On odjížděl s tím, že říkal, že si myslí, že to stejně nejspíš neprojde, že to Němci nepustí. Nakonec se podařilo to vyjednat s tím, že on by rád, aby se nám podařilo do toho dostat i ten tu záležitost s Ukrajinci, které tady teďka máme, ale že si není jistý, jestli mu to může povést. Čili nad rámec toho mandátu, který měl, on ještě vyjednal to, že jsme v tuto chvíli country under pressure, která tudíž nemusí se účastnit toho solidárního mechanismu. Čili neporušil vůbec nic, přesně dodržel mandát, ještě šel dokonce nad jeho rámec. A napadat ho, že porušil jakýkoliv mandát, je prostě lež, je to sprostá urážka a útok, který nemá nejmenší ospravedlnění v realitě. On měl mandát parlamentu, měl mandát vlády a ten splnil a přivezl ještě něco navíc. A napadat ho, že zradil zemi, to je prostě fuj, nezlobte se. Tak děkuju, pane ministře, nechám reagovat pana Vondráčka. Pan ministr říká, že pan Rakušan váš mandát. Tady se nezhodneme, já říkám, že to je ubohé, jak to argumentujete. Tam byla nějaká pozice, ta byla zkonzumována. Na základě této pozice pan Hamáček odmítl relokační kvóty a vy jste je přijali. To jsou kvóty, akorát se to jmenuje jinak. Je na to vzoreček, není tam konkrétní číslovka. Podstatné je, co je opravdu podstatné, že se z našich rukou dostává rozhodování o tom, teda, a to je přece základní definice státu, že rozhoduje o tom, kdo tady může žít a za jakých podmínek. Teďka už to bude řešit Evropská komise. To, že je tam těch 30 tisíc, to je minimum. Ale Evropská komise bude potom stanovat na každý rok částku, kolik je předpoklad, že se přijme uprchlíků. Mě nejvíc trápí jako právníka právě ta ztráta suverenity. Tohle to prostě je faul, to je těžký politický pane faul, který se dopustil. Ať se netočíme v kruhu. Pokud by teď hnutí ANO mělo vládní odpovědnost, co byste prosazovali na platformě Evropské unie? Jak dál prostě řešit solidaritu v rámci uprchlických pravidel? Pro nás je to otázka bezpečnosti. Toto nejsou jednotlivé azylové řízení. Ta migrace je masová. Ta migrace ohrožuje vůbec existenci Evropy jako takové. A to pokrytectví a strkání hlavy do písku některých evropských úředníků a představitelů je děsivé.
To je prostě masová migrace, je to otázka bezpečnosti a bezpečnost je vyhrazena k jednomyslnému hlasování. A toto bylo porušeno. Teď by se mě ve středu přijde pan premiér na výbor pro evropské záležitosti. Myslím, že čtvrtek, pátek jede na Evropskou radu. Tak ať se tam sebere Petr Fiala. Jenže on má problém, protože on by musel popřít vlastního ministra, který už tam hlasoval pro. Ale ať tam řekne, že to je věc bezpečnosti, že se o to má jednat mezi premiéry. Ale jak to máte udělat? Proč se aspoň nezdržel ten Rakušan? Pane ministře, to udělal ten Slovák? Děkuji. Pane ministře, vy jste před chvílí... A my jsme hlasovali pro Hujeři. Vy jste před chvílí řekl, že pan Vondráček lže. V čem, prosím? Ano, protože za prvé, právě tato dohoda brání tomu, abychom museli přijímat fyzicky uprchlíky ze zemí, s kterými nemáme tak dobré vztahy jako s Ukrajinou. Byl beze zbytku naplněn mandát. Byl beze zbytku naplněn i mandát, který pan premiér Fiala na té schůzi ve Vimperku schválil a s tím poslal svého ministra na jednání příslušného orgánu EU. Já chápu, že jste právník zaměřený spíše na lichvu, tak prosím pěkně, ale od těch mechanismech Evropské unie se asi takhle nemůžeme dohodnout, protože vy zjevně netušíte, jak to tam vlastně běhá a že jednotlivé rady EU mohou rozhodovat. Já jsem to četl. Já taky. Já no, taky. Pane ministře. Takže víte, že jenom ten finanční limit, jenom já se ještě chci vrátit k dvěma věcem. Jednak ta bezpečnost, prostě není to pravda, žádní uprchlíci tady nebudou, pokud my sami nebudeme souhlasit. Ztráta suverenity žádné nedochází. A pak je tam to zásadní, co jsme bohužel neřekli a co se panu poslanci zřejmě nehodí do krámu. Celá Evropská unie je postavená především na principu solidarity. My jsme té solidarity jako členská země využívali velmi dlouho, přijali jsme desítky nebo stovky milionů a miliard euro jako podporu na kohezi a tak dále. A já vám řeknu příklad. Když vašemu sousedovi bude hořet barák, budete solidární a budete mu pomoct hasit a nabídnete mu postel, aby měli jeho děti kde bydlet, anebo mu ten barák necháte schořet. Já předpokládám, že jste slušný člověk a budete mu pomoct. Když členovi naší evropské rodiny přes hranice tečou desítky, stovky či tisíce migrantů, tak my sice řekneme, my ti žádného k nám na byt nevezmeme, ale pošleme ti peníze, abys to zvládnul. Mně to přijde naprosto normální, správné a základní princip fungování Evropské unie. Solidarita mezi jednotlivými zeměmi funguje. A ptát se, jestli je pro nás tento pakt výhodný, je zrůdnost. Být s někým solidární, někomu pomáhat, prostě se není otázka, vyplatí se mi to. Je to otázka lidskosti, solidarity, humanity. Chci pomáhat a pomáhám bez ohledu na to, jestli se mi to vyplatí. My jsme podlehli nebo přijali ten narrativ, že sem žádní uprchlíci ze zemí, které tady nechceme, nesmí přijít. Já na to mám jiný názor, ale budíš, akceptovali jsme to a taky se to takhle dojednalo. A celý ten křik je prostě velmi nekorektní, nečestný, až sprostý útok na něco, co se nestalo. Což je mimochodem klasický argumentační faul. Vymaluju nepřítele a pak ho porazím.